A teď zeměpisné okénko. Marta Michalská Uras totiž pochází z Polska, její manžel z Turecka. V Turecku břišní tanec není moc vhodný. Tam to je trošku jakoby náš pole dance. Můj manžel od začátku věděl, že tančila jsem břišní tanec a že brala jsem to docela vážně. Takže on mě v tím vůbec jako neomezoval. Tedy jsem dneska přišla sama, protože manžel je v práci, dneska má velmi důležitý projekt, takže bohužel volno vzít nemohl. Kamarádi taky v práci, takže solo. Čekání je nejhorší. Těším se nejvíc na Martu, ona je úplně úžasná zpěvačka a bojím se nejvíc pana Soukupa asi, protože moje čeština není úžasná. Přišla kočka. Kočka. Ahoj, Marto. Dobrý den. Máš Ahoj. Krásné jméno. Dobrý den. A číslo 13, ještě to je moje šťastný číslo. Marta, je objektivní. A co nám zaspíváte? Zaspíváš? Chtěla bych zaspívat Gnars Barkley Crazy. Dobrý choice. Jestli bych mohla si dát tón z mobilu. Určitě, jasně. Děkuji. Nádherná píseň. Jako dá se dobře pokazit taky, ale... I remember when I lost my mind. There was something special about that face. Even your emotions had an echo in so much space. Ooh, and when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. Whoa, I just knew too much. Yeah, does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Probably. Oh. And I hope that you are having the time of your life. But think twice. Oh. It's my only advice. Ale to je dobrý, to už jde kolem dokola. Víš, co mě vadí? Strašné divadlo, které předvádzaš. Co vadí? Divadlo. Yeah. Je to teatro, které dáváš. Dynamika ti lieta v každej fráze z minus 100 do plus 100. Mě to hrozně vadí, keď to nie je prirodzené. Že ty šepkáš potom a presne viem, čo bude v ďalšej fráze. Znovu to isté. Hele, já mám pocit, že nás chceš strašně přesvědčit. Jo, a ta snaha je příliš veliká, ty se na nás musíš vykašlat, ty to musíš udělat čistě za sebe. Tak on je těžký samozřejmě. Já vím, že to je těžký, no ale bohužel prostě takhle to chodí, jo. Kdo začne? Ty. Já začnu. Ne, Marto, mně se to, já za sebe říkám ano. Tak počkej, tak co? Podal jsi napravdu ne a potom Marto a potom... Ne, já jsem řekl, napřed jsem chtěl říct ne, ale pak říkám ne, Marto... Já říkám ano, čili Dobre. Já říkám ano. Děkuji. Okay. Já bych tě chtěla takhle, jak seš, teďko. Dobře. Takovou bych tě chtěla. A ne, aby ses nasadila masku. Promiň, no. Řeknu ano. Na mě to bylo vlastně trošku fakt moc afektovaný. A to, že máš tam někde hezký místa, nepřebije to, že ty feeliny a tak prostě ne, ne. Sorry. Já mám rád prirodzené veci. A ty nejsi pre mňa prirodzená ani náhodou. A takhle jo. Ako náhle začneš spievať, tak prirodzenosť odchádza. Ja hovorím nie. Dvakrát áno, dvakrát nie. Čo si si vyťahla, povedz mi. Martu. Tak ti gratulujeme. Postupuješ. Pojď sem, ty. A trénuj to před zrcadlem. Buď taková, jaká se, že jsem přišla. To byla bomba. Děkuji. Jo. A ukážu vám, jak jsem přirozená. Tak to jsem zvědavý. Slibuju se. Těšíme se. Tam. Ahoj. Naschledanou. Jo, Marty drží při sobě a proto na tuto Martu čeká další kolo. Možná to je pravda, že jsem se trošku příliš moc snažila zaujmout tu porotu, ale myslím si, že ještě dokážu jim ukázat sebe v nějakým klidným repertoáru, něčím, kde jsem přirozena.